A v tuto chvíli se nám představí pan doktor Pavol Tybenský, všeobecný lékař, homeopat a akupunkturista. Představí koncept miasmat a jejich místo ve zdraví a nemoci. Pane doktore, vítejte. Máte slovo. Fungujeme. A ovládač šipka dopředu. Vážené kolegyně, kolegové, děkuji za šlachetnost organizátorům, že mi umožnili věnovat se problematice ryze homeopatické a tuze archaické problematice miasmat, které jsou objevem zakladatele homeopatie Samuela Hahnemana. Samuel Hahnemann věděl po objevu homeopatie léčit akutní nemoci a chronické nemoci mu recidivovali. Byl z toho desperátní a po 12 letech pochopil, že ty chronické nemoci vznikají jako následek nesprávné léčby svrabu, kapavky a pšíjice. Stanovil tak 3 základná miasmata, psoriasikóza a syfilis, a psoru nazval tisícihlavou příšerou, hydrou, která postihuje organismu a může zasáhnout kterákoliv tkáně. Miasma, tenhle termín je z řečtiny a znamená poluce, znečištění. Miasmata jsou podle Hahnemana stará jako lidstvo samo. Vidíme to zde. Miasma psorické, něco zvednu, kopnu do míče. Miasma psychotické, musím zakrýt svůj zevnějšek, svoji nahotu, svůj hřích. A miasma syfilitické, destrukce. Tam je to třetí pohlaví, ten had, ten dělal tu destrukci, ten namlouval: Eva, vem si to ovoce, zakázané ovoce. Moje kolegyňa Štúrová, a tí je země lehká, mluvila, že kdyby Hahnemann žil 100 let, snad by se dopídil pravdě o miasmatech, ale tehdy ještě neexistovala imunologie. Pasteur ani Koch ještě neudělali své objevy, neexistovala periodická tabulka prvků, takže bylo to velice problematické. Int Sankaran se dostal dále a zakomponoval akutní psorickou, psychotickou i syfilitické miasma do grafu síťového, do prostorovo rozděleného, které je velmi inspirativní a praktické i v léčbě. A miasmata stanovil, že nejsou pouze infekční, ale mají odraz v celém organismu, endokrino-imunitním systému. Třeba psora musí bojovat, psychóza se musí zakrýt nebo vyhnout nějakému patogénu, nějaké kauze, nějakému stimulu. A stanovil tyhle miasmata jako malárie, tyfus nebo tuberkulóza jako kombinace těchto základních miasmat. Jan Scholten, objevitel periodické tabulky pro homeopatii, šel dál a udělal taky stromeček, který je z 18 stadií periodické tabulky a rozdělil je přesněji podle svých analýz. Není to úplně přesné, protože je to jakoby strom a není to síť. A v živých systémech jsou síťové organizace, řekl bych, nevyhnutné. Ale tadyhle se dostal dále. To je tabulka, v které rozděluje podle živočichy a rostliny podle takzvaných fáz. Ukážeme si později. Grant Bentley řekl pravdu. Mimo homeopatii miasmata jsou ochranná přeživší strategie. A to už znamená, že nejsou to pouze nemoci, jako říkal Hahnemann, ale jsou to normální součásti organismu. V rajské zahradě na obrazu Lukasa Kranacha byli ty lidé i had zdraví a měli rysy psorického, psychotického a syfilitického miasmatu. 5 homeopatů, 5 názorů, každý říká svůj názor. Domnívám se, že Grant Bentley je nejdále, Rajan Sankaran je s tou sítí velmi správně, ale Grant Bentley taky má své chyby, protože vzpomíná, že tam dělají své úlohy. Elektron, neutron a proton. Domnívám se, že je to jenom elektron, protože jsou to chemické reakce v organismu, biochemické reakce, sítě biochemických reakcí a chemie se odehrává v elektronovém obalu, ne v jádru.
Paolo Belavite je známy patológ, ktorý je veľmi rozhledený a on takhle nakreslil takové klúbko a tohle klúbko je vlastne celý lidský transkriptóm, ktorý, kdybychom rozpletli na jednotlivá miasmata, měli bychom 10 příjmek, ktoré bychom mohli použiť v liečbě v zájmu pomoci potřebným. Čili akutní miasma podľa Paula Belavite u léku Arnica montana. Arnica spouští zánetlivou reakcii, regulácii migrácie buniek i regulácii extracelulárny matrix. Čili co to je? To je mimobunečné, předbunečné. Jakoby to akutní miasma se žídilo heslem stůj noho, posvátná místa jsou kamkoliv kráčíš, nepustím ten patogen, tú noxu, do vnitra organismu, do vnitra bunky. A podobne, psora pustím do bunky, ale host do domu, košte do ruky, snažím sa ho vypudiť. Hej? Svrap psora je spôsoben zatlačením mastmi proti svrabu a opačná reakcia je vytlačením téhle noxy z organizmu, z bunky. Psykóza je už hlubší miasma, tu už sa dostáva organizmus patogen do jádra, čili ja ho obejmu a udelám psychotickou reakcii. Psychotická reakcia znamená benigní nádory nebo cysty. Syfilitická miasma je destrukce. Čili už mám narušené jádro a ešte musím udelať niečo, abych tú situácii prežil. Akutní miasma sa aktivuje krátce po porodu podľa imunológie. Tohle je 800-stránkovej imunológie. Co sa deje krátce po porodu? Aktivuje si tendencii k zánetlivým hnisavým procesům. Čili známe adnátní pneumonie u novorozencu nebo zánět spojivek. Když si spomenem na ten raj, na tú dielohu lidstva, na tú rajskou záhradu, tam bylo miasma psorické, syfilitické a psychotické, ale akutní ne. Akutní bylo třeba až venku, mimo organismus, mimo rajskou záhradu. Tohle je pacient s akutným miasmatem. Přišel ke mne po 20 letech léčby, 20 onemocnení jednoročné, krátká doba léčby. Graficky takhle. Tady je pohoda, master, well-being, náhle ohrožení života. Když to zvládnu, dostanu sa znova do pohody. Když to nezvládnu, zemžu. Čili vemem si situácii amerických indiánů po příchodu konkvistadorů, akutní miasma vyničili 90% populácie. Kdyby mieli možnosť imunitní rezervy na psoru nebo psykózu, tak by prežili. Takhle reagovali akutne a situácii nezvládli. Lynn Margulis nám vysvetľuje, to není lékařka, že endobióza je proces inkorporace baktérií a víru do organizmu. Pravdepodobne do chloroplastu a mitochondrií. Čili ona vlastne žíka, bez toho, že by o tom měla páru. Miasmata sú problematika i rostlin, i živočíchu, i človeka. Tohle říká i kolegyne Tora Koju, protože tohle je hoch, ktorý je 4. generace preživších jadrového výbuchu. 3 generácie byli tzv. Normální. Musela byť narušená vis vitalis, musela byť patológie jádra a až tak sa projevila 4. generácii ozážených. I u tohle chuderky Sadako Sasaki. Čili destrukce byla zakrytá. Psychosyfilitická nebo rakovinní miasma je zakrytí destrukce. Môj pacient, ktorý už dávno nežije, ale v téhle době přišel po 6-týdenní hospitalizaci pro jaterní absces, kde byl 6 týdnů léčen parenterálne antibiotiky a punkcí toho hnisu z jatera. 2 týdny po propuštení recidiva abscesu. Lečte mne, chci sa dožiť 80 let. To bylo irrelevantní, ale moje léčba lékem heparsulfur byla úspěšná, ale po krátké době nastala recidiva
nastalo zhoršení, kongestívny srdeční selhání. Ale po hospitalizácii znovu sa pacient zlepšoval a stav sa prakticky upravil. Sonografický nález byl negatívny. Čili homeopatická léčba lékem hepar sulfur bez jediné molekuly antibiotika vylečila těžkého alkoholika, u kterého bylo těchto 17 nemocí v průběhu celého života. Všechny nemoci destruktivní, žádná nemoc neskončila úpravou ad integrum. Bylo to všechno jenom závažné patológie. Toho sme si říkali, lék hepar sulfur. Syfilitická miasma nemá naději. Není to well-being, není to pohoda. Žádná pohoda nebo zakrytí nestačí. Vždy jde o život. Ale pacient se zlepšil a když se zhoršil, vlastně bylo to vždy, když se mu uzavřel vřet na pravé dolní končetině. A to je nesprávny postup v průběhu homeopatické léčby. Říkáme to proti Heringovým zákonům. A navyše pacient byl léčen lékem amiodaron, který je vysoce toxický a způsobuje bradykardii. Takže při té druhé recidivě zhoršení kardiálního dekompenzace už potřeboval implantovat pacemaker. Pacient chtěl ode mne, chci se dožít 80 let, čili půl roku. Bylo to nereálné, ale homeopatie mu umožnila žít 21 měsíců. A byl výrazne zdravší, ako když sme začali tú homeopatickou léčbu. Čili chci tým říci, že miasmata sú chronické reakční vzory, ktoré sú užitočné pro přežití i ten syfilitický spôsob, i psychotický, i psorický, i akutní. A sú v organizmu niekde, sú akoby takým nárazníkovým systémem. A primárne sú asymptomatické. Čili narodí sa dieťa a je zdravé. Když dostane pneumonii, není zdravé. Ale i to zdravé, i to nemocné dieťa má miasma akutní nebo psorické, nebo nejaké. Dovolím si tedy říci, že miasmata nejsou tedy pouze problematikou homeopatickou. Mohli bychom ich, kdyby se podařilo rozluštiť tyhle všechny stavy, třeba rozplést to krúbko na jednotlivé části, akutní, psorické, psychotické nebo syfilitické, mohli bychom zistiť třeba miasma i u našich předků. Taková Lucia a Senan by nám nebyli k ničemu, protože to skameneli, ale taký pán Eci by mohl být zdrojem informací, kdyby Mark Sabadell, archeopatolog, u nej diagnostikoval správne miasma. A to miasma môže byť psorické nebo psychotické podľa toho, jakýma nemocma tenhle muž trpiel. Vemem si třeba akupunktúru. Akupunktúru má 4 typy choroby. Nemoc povrchní, jednodráhová, mnohodráhová a celková. Je to také, připomína to tu homeopatii. Lokální nemoc, akutní. Jednodráhová psora. Třídráhová psychóza a mnohodráhová syfilis. Čili když bychom řekli, že Eci měl akutní nemoci v rytmu psory nebo psychózy, tak měl postiženou jednu nebo několik dráh, čili kdyby nám spolupracovali s akupunkturisty a archeopatologem, tak bychom se dopítili možná i takových faktů, které by dokázali vlastně propojit v zájmu pomoci nemocným, pomoci potřebným, že koncept miasmat, i když je rozvinutá mikrobiologie, imunologie a všechny ty moderné vedy, klasické moderní medicíny, tak by mohla být užitočná pro všechny. Len jenomže je třeba k tomu začít spolupracovat. Ja si myslím, že to bude užitečné pro všechny. Kdybyste měli hlubší zájem o tuhle problematiku, na stránce Homeo.sk je detailnější popis. Je tam poster, který jsem prezentoval na kongresu Liga Medicorum Homeopatica Internationalis v Utrechtu v květnu tohohle roku. A já vám děkuji za pozornost. Tak, pane doktore Tybenský, moc krát děkujeme za představení tématu a za vaši návštěvu. Pokud budete na kongresu dále, užijte si zbytek dne.